Jak žiješ, starý brachu? Jo, to už je můj druhý život. Pamatuješ, jak jsme spolu natáčeli? Ty jsi... Exi! No, já už dobře nevidím. Já myslím, že jsi mladá. Pamatuješ, jak jsme se spolu nasmáli hrozně. Pamatuješ, jak jsem se tak rád pohádal. Tak jsi mi dal tu fotku. Jo, ty jsi mi pak pochcel tu tašku. Tak se dobrý čas. Kopl šutě do rozkrku a pak jsem utek. To už si nemám to. Kam pak pádíš, starý brachu? Ale... To si do Petrozovou zahádenou starou. Milovanou. Ambíku, hraješ za Gamers, jaký máte ambice na turnaji? Tak rozhodně si věřím a myslím, že do top 3 bychom mohli být. Když jsi teď načal tu top 3, jak bys ji viděl? Viděl bych to Esuba, my a Neofight nebo Five Gamers. Asi tak bych to viděl. Koho bys mohl pasovat do role černého koně? Tak tyjo, to si nedokážu nic natypnout. Jsou tady dobrý celky namixovaný, ale myslím, že to bude jasný, jestli to bude... Asi feváky bych tam asi poslal. Když jsou jako favoriti takový, ale myslím, že feváci. Budu překvapit rozhodně. Jak vidíš účast německého týmu? Tak v předchozích lankách to dopadlo tak, jak to dopadlo a myslím, že Němci pojedou zase domů, no, po základní skupině. I invited for my interview Kizo from Clan Koka, which is from Germany. That's right. We're from Germany. Yeah. Tell me how did the tournament go? The tournament was nice, but we played shit. The first two matches was bad, and the last match was nice. But the organization is of course fine. Yeah. Yeah. How did you know about this tournament? Tournament from Insignia Max. He wrote it on Clanbase in the forum, and then we read it, and we was last year here on Neophyte LAN, and then we thought, okay, I like my boys, then we come here. Are you happy or glad that you came? Yeah. Or you are disappointed? We are not only here because we play, because we have your fun at night and go to disco, and it was a night trip for us. Yeah. Well, I will focus on your caps because it's amazing. You have something special that almost no one have. So, whose idea it was? That was my idea, and it was a joke on TeamSpeak. And first we thought, okay, we make a simple T-shirt, but we thought caps, that's better. And nobody has caps, so we have. Do you have T-shirts also, or only caps? Okay, well, so I think that's it, and I thank you for short interview, and hope next time it will be better. Yeah, maybe if there will be a next LAN, maybe we are here. Yeah. Okay, thank you very much, and thank you. See you later. Okay, bye.
Hoglume, jak probíhá lanka? Lanka probíhala bez problémů. Samozřejmě děkuju Grunexu, že uspořádal tuhle tu lanku, protože COD1 lanka opravdu chyběla. Co se týče toho turnaje, tak turnaj probíhal bez problémů. Základní skupina, sice nás tam jeden tým překvapil, ale postoupili jsme z druhého místa a postupně jsme se propracovali do finále. Kde jste se střetli se Subou? Jak probíhala ta bitva? S Subou jsme se střetli ve finále. Musím říct, že nejsem moc spokojený s tím turnajem, protože se mi nelíbí, že se to muselo hrát na jedné mapě. Rozhodně bych aspoň v finále udělal na dvě mapy, aby si každý tým volil a ne škrtací. Co kluci z klanu? Jak si s těma hraje? No, musím říct, že jsou všichni úplně stejní, jak na nějakém TSku, jak si povídáme, bylo to fakt fajn. Všichni jsme si pobavili. Poslední věc, snad zúčastníte se další lanek? Ano. Chceme se zúčastnit všech lanek, co se budou konat v COD. Vydržíte v téhle sestavě i do další? Vzhledem k tomu, že hře nevěnuju tolik jako třeba předtím, ale myslím, že doufám, že jo. Dobře, tak já děkuju Gumovi za rozhovor a hodně štěstí do budoucna. Jo, díky. K rozhovoru jsem si pozval Flinkyho, zástupce z vítězného týmu SUBY. Flinky, v krátkosti, jak probíhal turnaj? Tak turnaj probíhal dobře, až na to čekání z té ranní skupiny na playoff. A to bylo jako nepříjemný a unavný a jinak docela pohoda. Šli jste do turnaje s tím, že chcete vyhrát? Tak určitě, ale já osobně jsem to nečekal. Teda. Překvapil vás někdo? Spíš nás překvapilo teď v finále s Neofightama, že jsme čekali, že budou lepší. V semifinále jsem si všiml, že Inf vám docela nadával. Jak jste to brali? Ne, tak emoce. Já myslím, že fake. V pohodě. Nevím, já jsem to neřešil. My jsme se předvedli skvělý výkon a dokázali jste zvítězit. Jak dlouho hrajete takhle s klukama dohromady? No, tak to už dneska poprvé. A dneska v téhle sestavě dneska poprvé, ale v podstatě s klukama jsme 4 a 2 roky asi. Ráno jste měli jinačí sestavu než odpoledne, jak to? No, jak se bohužel měl ráno zápas, takže jsme měli Mudexy na místo něj, který nám hodně pomohl, takže mu to za to děkujem. Dobře, tak já vám gratuluju k vítězství a snad se potkáme na další LAN turnaj. Určitě, díky. Kolik? Malý. Tak hládeš. Jde mi ti.